sponzorovi, který nám dá více peněz? Vítej v nabídce Zprávy týmu. Zde můžeš najímat lidi do týmu, vybírat sponzory a měnit závodní značku a barvy. Touge is head-to-head racing on narrow Japanese mountain roads. Pro Touge events take place during the day on closed public roads. You'll race two legs against each opponent, one up and one down. The winner is the fastest over two legs. In Pro Touge events, contact is strictly forbidden between drivers. It is up to the chasing driver to ensure that no contact occurs, so be incredibly careful when attempting a passing maneuver. Velmi levně se dají auta pořídit na eBay. Dávej si ale pozor, jestli nabízaný kus neprodělal zbytečně mnoho kritických nehod. Pokud narazíš na auto, které svého majitele pravidelně vozilo do cíle na prvních příčkách, tak přesně tohle hledáme. Ukázal si mu záda.
Dobrá práce, Tomas. Vynikající výkon. Už se nemůžu dočkat výpisu z našeho bankovního účtu. Nemyslíš, že bychom se měli zkusit upsat prestižnějšímu sponzorovi, který nám dá více peněz? Thank you.
Vydělali jsme 100 tisíc. Jen tak dále. Thank you.